Slavnostním přestřižením pásky se řidičům a motoristům otevřela nově zrekonstruovaná silnice 3. třídy Nepolisy, konkrétně ulice Na Lukovou. Délka vlastně této ulice je asi 730 metrů a stavělo se to vlastně od června do září letošního roku. Prapůvodně tady byly vlastně kostky a vlastně v rámci realizace se tady povedlo vyměnit nebo zrekonstruovat kanalizaci a vlastně celý ten povrch, včetně vjezdů do jednotlivých domů. Stálo to necelých 16 milionů korun a to bylo čerpáno z evropských peněz. Nově opravená komunikace řidičům výrazně zvýší komfort v této části Královéhradeckého kraje. Je to hlavně zlepšení přístupu občanů k rodinným domům a nemovitostem a s ohledem na to, že přes tuto komunikaci jezdí také linková autobusová doprava, tak rozhodně i zlepšení podmínek pro cestující v této linkové autobusové dopravě. Královéhradecký kraj v letošním roce investuje do oprav silnic stovky milionů korun, a to ve všech 5 okresech. Královéhradecký kraj je velmi úspěšný při čerpání finančních prostředků. Použil prostředky jak ze Státního fondu dopravní infrastruktury, tak z regionálních operačního programu a bylo to téměř 700 milionů korun. Je to rekordní částka. Královéhradecký kraj se stará na svém území o více než 3000 kilometrů silnic 2. a také 3. třídy.